Josef Bílý, voják, vlastenec a hrdina odboje během druhé světové války. Byl prvním velitelem vojenské organizace Obrana národa. Nacisti ho v roce 1941 zavraždili. Právě se v přímém přenosu díváme na kostel svatého Mikuláše na pražském Malostranském náměstí, kde v 18 hodin začala mše za padlé odbojáře právě z řad Obrany národa. Před 79 lety v březnu 1939 nacistické jednotky obsadily zbytek Čech, Moravy a Slezska. Rakousko-uherský podplukovník i československý generál. Na těchto záběrech Josef Bílý velí vojenské přehlídce v roce 1933. Spolu s prezidentem Masarykem projeli na koni centrem Prahy. Byla to reakce na nástup Hitlera v Německu. Při této události se jednoznačně projevil důraz na veřejnou prezentaci československé branné moci. Josef Bílý byl taky zemským velitelem Čech. Velitelství za první republiky sídlilo v tomto Lichtenštejnském paláci na Malostranském náměstí. Je to kancelář současného děkana HAMU v prvním poschodí s výhledem sem na Malostranský náměstí. Karel Bergl je prasynovcem Josefa Bílého. Podle něj se na generála zapomnělo a tak se ho snaží vrátit zpátky do české historie. Takovýhle lidi by se zrovna v dnešní době měli připomínat, protože jsou to jedny z mála lidí, kteří můžou tu dnešní rozdělenou společnost spojovat. Obrana národa byla založena krátce po okupaci tady v Mikulanské ulici. Bylo to přímo v bytě generála Josefa Bílého. Rozhodli se, že vlastně se musí založit prostě nějaká odbojová organizace v podstatě na bázi podzemní armády. Josefa Bílého zatklo gestapo po zradě v listopadu roku 1940. Stateční voják vydržel všechna mučení a nikoho neprozradil. Vydržel a odolal i v těchto složitých podmínkách, kdy jednoznačně přesila a veškeré prostředky byly na straně nepřítele. Josef Bílý má zatím v metropoli pouze jedinou pamětní desku, a to tady ve Verdunské ulici, kde žil do roku 1937. Se svojí ženou. Karel Rožánek, Česká televize.